Zdarec. My Godwin je tady. Stream, Twitch, live, 70 lidí online. Já teď do záznamu na YouTube. Můj pokročilý slovník, rozjetý, úplně maze znajetý. A moje mány je v kupování pouzder. Ne jako doopravdy. To, pro, to není normální zkoušet prostě pouzdra jenom protože se ti to líbí. Jo, není to normální. Není. Není. Ale pojďme se na to podívat. Mám další nový pouzdro. Než se pustíme do dalšího nového pouzdra, zkouším dvě karbonový pouzdra proti sobě. Pitaka, strašně drahá, 80 euro. Granata, nic moc, nic moc. Strašně rád ten telefon vyskakuje z pouzdra. To už jsme si ukazovali, o tom už jsme se bavili. Vedle toho mám Spigen Enzo Pouzdro, který je absolutně fantastický. Je totálně fenomenální. Je úplně boží. Totálně boží. Krásně drží. V, uh, ne v, telefon v něm krásně drží, jo, Spigen sklíčko taky krásně sedí, absolutní paráda, nezvedá to sklo, nevypadává z toho pouzdra, jo, když, pojďme se na to podívat, to je jednodušší, když zatlačím na hranu, ono je to vidět, jak ten telefon do toho pouzdra zapadne, jo, když zatlačím na hranu, nemá tendence mi vyskočit. Je to prostě absolutně v pohodě. Toto nejlepší pouzdro. A zatím absolutně nejlepší karbonový pouzdro, na jaký jsem narazil. 41 euro. Absolutní paráda. Totální bomba. Navíc ty tlačítka jsou neskutečně pěkně udělaný. Vypadá to mnohem líp, když mám podcem, OK, nice, toto je ono. Když mám takhle skovový zapravení, než když je to prostě v černým plastu a hotovo tečka nuda. Zkoušel jsem každopádně takový jako kožený pouzdro. Zase černý plastový tlačítka. Je to docela příjemný, neklouže to, ale je tady obrovský blbě posunutý ten magnet. Je to vidět i vůči ostatním pouzdru. MagSafe je tady hozený tak blbě nahoru, že se zapírá vorámeček pro foťák, což třeba ani na jednom z ostatních pouzder jak si jako nemám. Jo? je to nepříjemný, dochází k horšímu přenosu a více to celý zahřívá. OK. Dneska mě přišlo překvápko. A to je tahle ta německá značka. Výuka, doopravdy německá značka. Berlin. Já? Ja? Schválně, jestli je tady někde jako made in where. Německy, německy, německy. Kůže. Pravá kůže. Toto je jako ne pro vegany. Jo, toto není pro vegany. Není to drahý pouzdro, Hey, já bych chtěl vidět třeba, jestli je tady fakt jako made in, made in where. Je to vypadá fakt jako německý produkt. <laughs> jako fakt to vypadá jako německý produkt. Za ty prachy, tedy to stojí jako za pár kaček. Ver vivo. Hi. Typický německý, správně. Guten tak. Wir sind wie Aha. Nice. Celý to pouzdro je krásně zapravený. Voní to fakt jako kůže, ale tak dneska se dá jako i umělotina naparfémovat tak, aby vonila jako kůže, takže v pohodě. Ale líbí se mě třeba to zapravení pro ochranu objektivu. Líbí se mě to zapravení těch tlačítek. Obrovsky. Tady nemám sice krytej celý spodek, ale to vůbec nevá. Pojďme to vyzkoušet. Tak, teď se dostat z tohohle pouzdra, který fakt jako drží čupr trupr. A hopsnem se sem. Jak sk ty brdio, to vypadá, že to bude ale hodně dobrá ochrana pro telefon. Tak, ukáž. Hej, normálně, ten spodek není uzavřený. Jak moc jsem musel zabrat, aby to odskočilo. Ten spodek není uzavřený. A přesto, drží líp než ta pitaka, která jako je ještě jednou dražší. Jo, to je smutný, ty. Tlačítka. Tlačítka opět krásně na klik. Obrovský příjemný pocit z toho kliku. Celkově jako OK. A tak Wow. Wow. Krytí objektivu. To je fantastický. Je to prostě něco jiného. Ale na každém pouzdru čouhá nějaký rámeček, buď kovovej, nebo plastový. Jo? Tady je to prostě zapravený do té kůže a vypadá to mega OK. Toto je hodně dobrý pouzdro, hodně pěkný. Čekal jsem na něho strašně dlouho. Posílaný přes DHL Deutsche Post, doručený česká pošta bez zazvonění, hozený do schránky, nikdo nekomunikuje. Česká pošta jde prostě pomalu, ale jistě do kýble, ale má to úplně na háku. MagSafe. Řekněme, že je taky kousíček výš. A jak drží? Jo, to jsem zabral jako docela hodně. Na no takovýto běžný hompání se nepustí. Když s tím hodně drcnu, tak se pustí. A to je celkem logický. Každopádně, používání MagSafe tady za chvilku udělá takovýto kolečko vydřený, jo, vytlačený. Na druhé straně, no a co? Získá to nějakou patinu. Vypadá to fajn a je to prostě doopravdy aspoň to takhle na první pohled působí. Kožený pouzdro. Tady to prostě totiž vypadá, že je tady jako poctivá vrstva té kůže. Jo, že to není úplně mikroskopická vrstva tak jak jsem měl tady na tomhletom, děkuju, na tomhletom pouzdru pro 12 pro max, kde po pár týdnech používání je to vidět, jo? Je tak už značně odrbaná a úplně čekáš, kdy z toho prostě sleze, kdy se prodře úplně na ten plast pod tím. Hele, mě se tohleto pouzdro obrovsky líbí. To jde do mýho top no jo? Já bych ten telefon zlomil. Jak to z toho mám vyndat jako normální člověk, ty? A ah, je to tam. Nice. Ty ten telefon v tom drží fakt jak přibitej. To je hodně OK. Ukáž. Ne, nemám pocit, že by ten MagSafe byl hodně vejš. Nějak atypicky vysoko. Ale je vejš. Je vejš. Je, je o asi 3 mm výš. Tady. Jo. OK, poslední věc, vyzkoušíme, jestli teda nabíjí, jestli funguje a jestli je OK. Ale fakt se mi to pouzdírko líbí. Nevím, jak vám, co jste v chatu a vám, co jste na YouTube, ale za mě je to OK. Tak. Super, super, dobrý. A udrží se na tom Maxifu, Takže zase jako do auta a podobně. Musím trošičku zabrat. Do auta a podobně si myslím, že tohle to bude hodně OK. Dejte mě do komentářů, jestli se vám takovýhle pouzdro líbí. Z mojí strany je to vysloveně uchylka chat, teď se taky můžete projevit na Twitchi, z mé strany je to nějaká prostě jako vyložně obsesivní potřeba kupovat pouzdra. Ale tohle toto pouzdro, já říkám, že jako, že může být, no. Že je to fajn, že to dobrý. Působí to na mě opravdu jako solidně. A opravdu to není drahý. Odebírat, lajkovat, sdílet, komentovat, přijít za náma live na Twitch, pokecat si a čeknout mý kofi ať si můžu nakopit další pouzdra a samozřejmě, ať si spolu můžeme dát kávičku, OK? Mějte se krásně. Skládejte básně. Chlastejte kafe krásně. Snad tady někdo nezhasně. A tak dále. Prostě mějte se. Čau, čau, čau.